Co herci a nějaká kuriózní zranění? Stalo se ti někdy něco, kvůli čemu si pak musel přerušit kariéru nebo někomu z tvých blízkých kamarádů? Tak přímo kariéru to si nevybavuju, ale existuje takový pořekadlo, který možná laici neznají. Nemocný herec, kulatý čtverec. Už ti to došlo? Ne. No, kulatý čtverec neexistuje. No, takže nemocný herec taky. Takže herci hrajou za všech okolností, dokud tě nepřejede tramvaj. Jako teď už se to trošku změnilo samozřejmě i současnou situací, to je jasný, ale před covidem se hrálo s horečkama, záněty, ledvin, všechno možný, dokud se to divadlo tě vždycky nějak ukecalo. Přivezeme, pošleme taxíka, protože 400 lidí tam čeká, 500 lidí, tak to nějak odchodíš, pomalu nemluvíš, tam zafunguje nějaký genius loci, že člověk najednou najde hlas, najednou mu neteče z nosu, horečka, necítí horečku a skončí to a padneš. Ale nějaký, jako takhle ve srovnání s tímhle, že by herci může skončit kariéra, když přijde ohlas. Aha. To je jako, nebo skončí na vozíku, to je opravdu jako těžký, ale neznám ze své praxe že takový případ. A jestli jako herci teda hráli nemocní, tak mi z toho vychází, že covid roznesli hlavně herci. Na začátku. Na to pozor. Je to možná pravda, ale na to pozor. Ale jinak, promiň, jenom jestli můžu ještě ohledně, protože moc těch věcí se stává, aspoň se tvrdí z únavy, že to jsou únavové věci, že jsou třeba přetížený ty hráči. No, to může. No a já jsem si právě jako kolikrát říkal, teď jak jsem se měl právě, že to auto, jak má ten autostop, že to teda na červený jako vypne, tak já nevím, proč spotřebávají ty fotbalisti, třeba když se chystá penalta, nebo já nevím, roh, jo, tak proč se postrkujou, tam měli vypnout, ne? Normálně si sednu na bubek a počkat si. Jo. A trošku jako... No a odpočinu si a nabrat energii. Jako. Kolikrát trvá, teď kolik je rohů za ten zápas a dohromady to je nějakých minut a oni se tam postrkujou a ztrácí zbytečně sílu. Podle mě by to bylo jako nabitější. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.